3, 2, 1, jdeme na to! Máme tu Nika, ten je hrozně malý. Pak je tu Molly, ta je hrozně veliká a já jsem hrozně normální. Narodil jsem se s ocáskem. Psycholožka říká, že jsme strážci, že se máme přidat... bezpečnostní hlídce. Ach ne! Ano. Vedoucím je náš školník. Učí nás dobře špehovat, abychom mohli sledovat troje. Jsou tu půlčíci, zbabělci, krádeže slezin... Já fakt nevím. Opravdu, je to super. Opravdu. My jsme povedená partička. Opravdu.